Bacha. Jsem zakovalý 60-ník, který hledá dívku od 12 do 14. To bude ten, vole, děda Eda. Vážný stav. Jsem dobře finančně zajištěn. Žádné úspory, ale pravidelně pobírám invalidní důchodek. 3/2 Bachalezu. Ne, 126 kč plus 50 halerů. Co na hodinu? Chytejně. Přednosti elegantní, flešku, měřím 1,43 cm a vážím 200 kg. Takový jsem ďábel v posteli, ale občas se pomočuji. Buď tento inzerát mým 60-tinám, ozvi se, Na číslo. ti hádek, houvínko, na havínko, hovínko, na hovínko je 15, na 30, telefon 728, to začíná moje číslo. Tak to bude, a to bude pro Soňu 14, nám už je 15. My tam máme taky sklady. Zavolej tam. Chlapi, Gačo. Ale to není moc dobrý. To nevadí. Ještě co piješ? nestrně, když oni. Ale tam fakt nic není vidět, to je úplně spoličkovaný. Říkej si tam postojí. Ježišmarja. Dobrý? Hej! Lásky moje! Který? Hej, plno, či to je? Jo? My za chvíli se přesuneme k nám. Já mám tolik jídla. Víš no! Kdo chodí na ostro? Filipe! Jo, tak je. Já ti nenatačím. Jo? Cože? Cože? 3 milionářka?